dobrý večer, dobré odpoledne či ráno. V poslední době jsem jaksi neměl co hrát a tak jsem se uchýlil k hororovkám. Přesněji k legendární sérii Resident Evil, která je známá extrémně dobrými hrami a také extrémně špatnými filmy. A tak se v dnešním videu podíváme na Resident Evil 1, přesně remake z roku 2002. No nic, nebudu to ještě víc prodlužovat a jdeme rovnou na to. Celé to začalo jednu noc, když jsme dostali hlášení, že vrtulník s Bravo týmem zmizel a náš úkol je najít. Prosté, ne? Poté, co jednoho z našich druhů sežrali psy a já jsem nedělal nic jiného, než jsem na to blbě koukal, nezjevila jiná možnost, než běžet a schovat se do nejbližšího obydlí, které, jak se nakonec ukázalo, je velký jak prdel. Poté, co jsme zabouchli dveře, jsme zjistili, že Chris zmizel. Slyšeli jsme nějakou střelbu, tak jsme to s Barrym šli čeknout. Na chodbě jsem naběhl na prvního zombíka a jako správný chlap jsem se mu postavil. A co kameruješ, buzere? Why are you running? Look out! It's a monster! Let me take care of it. Našel jsem nějakou záhadnou hrobku, kterou jsem otevřel hrotem šípu z 3. patra. V této hrobce jsem našel knihu, ve které bylo napsáno, že musím najít 4 různé masky smrti, abych probudil zlo. Natypuju, že to zlo bude vypadat asi takhle. Jméno. Od paní doktorky Mackové, No která... tak to řekněte. Po chvíli bloudění po baráku jsem narazil na tuhle koupelnu. Z vany na mě vyskočilo tohle monstrum a tak jsem mu rozdupal hlavu na sračky. Anyway, zpátky k lovu masek. Vzal jsem píšťalku na pse a šel jsem na jeden z 50 balkonů, který se nachází v této obrovské vile. Přivolal jsem Maxi psa Fíka, který na sobě měl údajně mít klíč. Klíč tam byl, zprovodil jsem ho ze světa a klíč jsem mu sebral. Pokud jste někdy hráli Resident Evil hry, víte, že bossové jsou vždycky nějaká výzva. Ať to je třeba Jack z Resident Evil 7, nebo Bracken z Resident Evil 2. No, to je Resident Evil 1, tady to neplatí. Pokud získáte Grenade Launcher, tak je to úplně jednoduchý. Vůbec nic proti vám nesmůžou. V této části hry mě už extrémně začalo líst na nervy jedna věc. A to ty debilní kamera angly. OK, chápu, že ta hra je skoro 20 let starý remake ještě starší hry. Ale občas je to fakt na hovno. Jinak šel jsem kolem jednoho poké a zaslechl jsem brikot malý holčičky. A tak jsem i hned běžel na pomoc jako takový hrdina, který jsem. Ukázalo se ale, že to je jen Richard, který ho pokousal nějaký jedovatý borec s velkým hadem. Moc jsem mu nevěřil, ale slíbil jsem Richardovi, že se skočím podívat po séru a že ho zachráním. Mezitím jsem ještě brutálně zamordoval tuhle květinu a sebral jsem první ze 4 masek. Když jsem se vrátil za Richardem, tak už bylo pozdě. Vypadá to, že Richard nepřežil borca velkého hada. Hned, jak jsem vylezl z Richarda, teda od Richarda, tak jsem zamířil k druhé masce. Potom jsem se doslova 10 minut snažil zapálit svíčku jedním zapalovačem. Zahrál jsem si na Freddyho Krugera, teda Mercuryho. Just killed a man, put a
gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Potom jsem šel na půdu, kde jsem potkal velkýho hada. Takže se ukázalo, že Richard Hammond mi celou dobu lhal. No nic, zahrál jsem si s ním nahoněnou a sebral třetí masku. Nakonec jsem běžel do galerie, kde byla moc hezká bruneta na obraze. Udělal jsem i ten puzzle, nechal na sebe zaútočit havrany a sebral jsem poslední masku. Konečně, po asi hodině gameplaye, teprve se dostáváme k prvním boss fightu. Čelil jsem dědovi s chainem asi 15 vteřin. Byl to opravdu intenzivní fight, teda jako, bylo to mega jednoduchý. Musel jsem do něj narvat jenom 4 granáty, aby lehnul. Jinými slovy, to bylo extrémně easy. Jako úplně. Na fuck. Jak to je vůbec možný, ty vole. Potom, protože mě zabili tihle 2 debilní psy, jsem musel boss fightit ještě jednou. Prošel jsem přes soukromý masový hrob, tady do toho zasranýho, schátralýho baráku, kde jsem dostal po palecu týhle borky. Chtěla hroty, a tak jsem použil svoji klasickou strategii. Prostě jsem ji zdrhnul. Vypustil jsem majiteli bazén a dostal jsem se do starého baráku. Tohle chapadlo mi chtěl ukrást péženku. Chuj jeden. No. V jednom pokoji jsem našel nějakýho doktora, co už to nedal. No tak se oběsil. Rest in peace, brácho. A potkal jsem Bruce Snema. Chtěl se mi podívat na zoubek, ale nedošlo mu, že to, co dělá, je pokus o vraždu. A tak jsem ukončil to hovno, které nazývá svým životem. Na druhý pokus. Protože na poprvé mě sežral. Vykouřil jsem včelku Máju, teda, cože? Ne tak, jak si myslíte. A šel jsem hned k dalšímu bossovi. Potom, co jsem porazil Sepiaga, jsem na chodbě potkal Veskra. A měli jsme tu nejvíc divnou konverzaci, jakou jsem kdy ve svém životě zažil. A věřte mi, trávím čas tím, že hraju počítačové hry. Já zažívám ve svém denním životě hromadu divných mezilidských interakcí. Wesker. Jill, so you're safe. That's what I was going to say. I apologize. Potom, co jsem vešel zpátky do starého baráku, jsem zjistil, že mě sem něco sledovalo. Ukázalo se, ale že to byl jenom Hunter. A pokud nevíte, co to je Hunter, tak to je prostě takový velký zelený čurák. Těsně, než se na mě načaržoval, tak jsem chtěl otevřít dveře a zmizel do daleka. Jinak, už jsem zmiňoval, jak v téhle hře fungují dveře. No, mezi každou místností máte jedny dveře, což je vlastně animace, během který se načte druhá místnost. A je to animace toho, jak otevíráte dveře. Jako, trvá to extrémně dlouhá, máte tam těch animací během jednoho hranu třeba 500. Je to fakt extrémní bullshit. Jako regulérně si myslím, že třeba aspoň třetina mýho 6hodinového gameplaye je koukání na otvírání dementních dveří. Každopádně na druhé straně těchto dveří na mě čekal druhý zelený čurák. Počkat, jedna žena sama v místnosti s velkým zeleným čurákem. Šreku? No nic. Vešel jsem do místnosti se sochama, kde jsem si má trochu pohnul. Potom jsem v jedné knize našel německou orlici, kterou tam asi někdo nechal ještě od druhé světové. No. Sešel jsem do sklepa, kde, jak se ukázalo, mají velký problém s pavoukama. Potom jsem šel do knihovny a k mému překvapení tam na mě čekal had. No, přemýšlel jsem, jak se do háje dostal z té půdy, když nemá ruce. Ale potom, co se ke mně nebezpečně začal přibližovat, jsem uvážil, že to je zbytečná myšlenka a mnohem radši budu přemýšlet, jak ho dostat do hrobu. Poté, co jsem do něj narval asi 5 granátů, lehnul a už se nezvedal. Takže, I guess. Potom jsem v nějaký pracovní vytal z hlavy lososa nějaký diamant.
Následně jsem jako největší profík dodžnul jednoho huntera a šel jsem na zahradu. Tentokrát jsem napustil ten bazén, abych se mohl dostat do dolu. A ano, v této fázi hry mě už nepřekvapilo, že tenhle barák má i vlastní důl. V dole jsem narazil na Enrika, který mi řekl, že v Stars, což je elitní jednotka Raccoon City policie, je nějaký zrádce a že jsme úplně doomed. Potom jsem splnil tuhle skládačku a najednou jsem měl tenhle klíč. Následně se mě snažil přejet tenhle kámen, ale naštěstí jsem utekl. A s dalšíma dveřmama na mě už čekal tihle hezcí pavoušci. Došlo mi, že musím otevřít ty dveře, který hlídá, a že na to bude nejlepší vzít nůž. A potom mě jeden z těch pavouků zabil. A teďka je pro mě ideální čas pobavit se o tom, jak fungují nové a staré hry a jaký je v nich rozdíl. Protože v nových hrách máte checkpointy za každým rohem, ale ve starých? Ne. V prvním díle Residenta používáte k ukládání psací stroje a uložit můžete jenom, když máte Inghost. A dejme tomu, během hry docela dost. No jo, ale potom se vám může stát třeba to, že do boss fightíte a zabije vás ale úplná píčovina. Ale savenuli jste si to 30 minut před boss fightem. No, hádejte, co se mi stalo. Našel jsem výtah a sjel jsem s Barrym, který mě nějak zázračně našel, ještě níž než jsme doteď byli. Takže typuju, že za chvíli se dostaneme k jádru. A ukázalo se, že tady dole je boss. A byl to zase ta borka s pytlem na hlavě. Prošel jsem kolem ní a střídal jsem tenhle box na tuhle lanovku. Když jsem se vrátil k výtahu, tak se ukázalo, že ten červ Barry mi jednoduše ujel. No nic. Box jsem rozdrtil, ukázalo se, že v něm byl rozbitý plamenomet. Vedl jsem se zpátky za Aničkou a zadal za tuhle páku. Potom jsem ten plamenomet položil na tyhle tyče, aby se mi nezavřely dveře. Dostal jsem se někam do kanálu, odkud vedl žebřík zpátky do té rozpadlé chaty. Odtam jsem přeběhl do hlavního baráku, cestou zpátky jsem ještě sebral tenhle znak Umbrelly a vyšel jsem do pracovny, kde byl druhej a podobnej. Potom jsem přebyl zpátky do hlavní místnosti, kde jsem pomocí těch znaků odemkl dveře do soukromého kinosálu, teda sklepa. Tam, jak se ukázalo, byl nějaký hrob a Barry. Opravdu mě zajímalo, jak mě tentokrát našel. Chtěl po mně svoji pistoli, a tak jsem mu ji dal. Why not, že jo? Potom jsem schodil tyhle 4 květináče dolů někam, jako fakt nevím. A otevřel jsem tím tuhle rakvičku. Ukázalo se, že to byl hrob Aničiny matky. Tak když se to dozvěděla, tak vzala její lebku a skočila do neznáma. Jakože, OK. Potom se pomocí těch 2 německých orlic otevřel tajnou cestu do nějakých laboratoří. Zalogoval jsem se tam do jednoho z počítačů, protože někdy si dávno Enrique požádal, že kdyby to nezvládl, tak se mu mám podívat do počítače a promazat moje historii netu. No, a jako správný druh jsem své slovo dodržel. V další místnosti na mě čekala tahle velká moucha a jako je jich tady pár v téhle části, ale actually jediný, co proti těmhle mouchám stačí dělat, je, že prostě zdrhnete. Já jsem dostal jenom 1 hit a to je, protože jsem vemeno. V téhle fázi ranu už jsem se jako cítil jako fakt jako Forrest Gump. No nic. Běžel jsem nabít baterku a zapl jsem elektřinu výtahu. A u výtahu mě zastihl Barry. Ty vole, to je fakt ale náhoda, že mě zase v tomhle mezi galaktickým baráků našel. Zajímavý, ty vole. Ukázalo se ale, že výtah vedl už do dalších laboratoří, kde na nás čekal Wesker. Odhalil nám, že začal pracovat pro Umbrellu. I když, jako, ne tak úplně, ale dejme tomu v tomhle případě, bude to jednodušší. Potom nám taky Wesker odhalil, že unesl Barryho rodinu. A tak Barry musel dělat všechno, co po něm Wesker chtěl, jinak by ji zabil.
A nakonec vytvořil tohle monstrum, který byl zároveň naším posledním bossem. Tyrant 001. Barry se ale nakonec pochlapil a rozhodl se mi pomoct. První fight byl v celku lehkej, jako byl na úrovni všech ostatních. Potom se ale spustil alarm a tak jsme s Barry museli zdrhnout. Na povrchu jsme odpálili rachejtle, abychom přivolali našeho pilota. Dal jsem poslední boss fight a tenhle byl v celku hard. A nakonec jsme odletěli do západu slunce. Jinak Resident Evil 1 rozhodně doporučuji. Ta je výborná a rozjede to každá brambora. Pokud vám nebudou vadit ty kamera angly, anebo se přesně dokážete přenést, tak myslím, že si to užijete. Takže bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste zhlédli toto video až úplně do konce. Podržíte mě úplně každým lajkem, úplně každým, vlastně čímkoliv, ale důležitý asi budou komentáře, hlavně s kritikou, protože na té actually něco můžu zlepšit. Hodně mi udělá radost, kdybyste to sdíleli svým kamarádům, ale nemusíte samozřejmě. Děkuji za pozornost a mějte krásný zbytek dne.